Dámy a pánové, zdravím vás, vítám opět u dalšího dílu ze hry Minecraft 1.15.2, což je vámi velmi oblíbená série, dali se mi to jasně najevo v minulém díle, u kterého je teď přes 150 zhlédnutí, za což vám velmi děkuji. Je to krásný, úžasný, každého komentáře, lajků i odběru si neskutečně vážím. A pokud mě máte aspoň trošičku rádi, budu moc rád, když mě zazdílíte kamkoliv, úplně kamkoliv, na Discord, na Reddit, na Facebook, na Instagram, kamkoliv. Moc mi tím pomůžete, uděláte tím pro mě dobrou věc a zabere vám to jenom chviličku. Děkuji vám, takhle hnedka na začátek, taky budu rád, když se přihlásíte k odběru, když jste tady nový a podpoříte mě lajkem. Dneska jdeme opět samozřejmě pokračovat v budování tohoto krásného světa, kde mám hrát, tady mám most, tady mám doly, branch mine, aby byl přesnej, tady mám hradby, jo, dělám taky velký hradby, kdyby se to náhodou, kdyby se mě nesledovali další dobu, jo, dělám okolo celého svého království, dělám takovýhle obrovský, úžasný hradby, z druhé strany jsou teda hezčí, jo, tak tohle je vnitřní strana, ta tolik hezká být nemusíte pro měšťany, ty se stejně jenom serou a dělají takový podobné věci. No a dneska jsem se rozhodl udělat velmi tématickou věc, to nevím, jestli úplně na místě, ale co jsem měl ten sloup? No, promiňte za mé rozptýlení. Dneska v dnešním díle, ne zítra v dnešním díle, ty vole, co to melu, kurva. Helejte, každý správný město, když někde je, každá kolonie má přístav. Přístavem to všechno započne. Přístavem to vždycky všechno započalo, protože přístav byl velmi důležitá věc na přepravu osob, zboží a hlavně lodí, který přepravovali to, co jsem jmenoval před chvilkou. Dneska si teda jdeme začít budovat náš krásný přístav, který bych chtěl tady udělat, tady takhle. Tady nám končí totiž hradby, protože si myslím, že tady jako přes vodu by žádný útok asi úplně nešel, to by celkem rychle pohořel, respektive spíš, no pohořel ve vodě, asi moc nepohoříte. No to je jedno, každopádně prostě zkrátka a jednoduše. Začnu tady dělat přístav. Máme tady tenhle ostrůvek a ten ostrůvek, to já se nechci zbavovat. Ten se mě tady líbí, ale přemýšlím, jak bych to tady udělal. Já bych to udělal fakt jako nějaký velký přístav. Tudíž bych tady odsud bych asi takhle natáhnul. Prostě ne molo, ale takový to přístavní přístaviště, nebo já nevím, jak se tomu říká. Takový ten prostor, kam se odkládají prozatímní věci a který by byl vlastně takový to nábřeží v podstatě. Ano, nábřeží bych z toho udělal. Tak tady takhle po boku bych chtěl udělat taký nábřeží. Mám tady na to připravený bloky, tady všude to mám schovaný, poschovávaný, já si můžu nasadit ten armorek. Mám to tady všude poschovaný, jo, já jsem slíbil, že v příštím díle se budu věnovat armoru, promiňte, nechám to na příští díl, protože mě napadlo tohle a přijde mi to jako lepší. Takže dneska se budeme věnovat přístavu. Já tady zase mluvím hrozně moc! A to je to v podstatě úvod teďkon. Já se jdu teda vrhnout na věc, já si tady dám ty shulker boxy, já si udělám takový svůj momentální hlavní stanoviště takové své. Si dám sem, dám si tady všechny své shulker boxy. Sem, sem a sem. Připravil jsem si tady hodně kameny, připravil jsem si tady hodně dřeva, byl jsem na dřevu, koukal jsem na tři tygříky a těžil jsem tam spousty dřeva. Tady mám potom briky a ještě nějaký cobblestone a taky věci a tady mám andezit a hodně torček, protože to budu potřebovat osvětlovat, aby se mi tady nic nespawnovalo. Takže pak by se mi tady spawnul creeper a odbouknul by mi to. Já bych to teda udělal asi následovně, já bych to vedl odsud od té věžičky. A vedl bych to rovnou čárou, nebo prostě rovně bych to vedl, takhle až pocuť, po tu mělčinu. Jelikož lodě do mělčiny nesmějí, to je logický, mají velký ponor, když jsou naložený nákladem, tak nemůžou být do mělčiny. Takže po tuhle mělčinu bych vedl takým, vy mu vůbec nevíte vlastně, jak já to chci nějak udělat. Takže já vám tady udělám nějaký jako takový počátek, abyste věděli, o čem já vůbec mluvím tady. A potom teprve budu pokračovat. Tohle co to udělám ve vejšce, jak je náplavka, jo, představte si náplavku v Praze. Máte náplavku v Praze a máte tam to vysoko, že jo, tam máte silnici, jezdí tam fára, cyklisti, kolisti, koloběžkáři, vozíčkáři. No a tohle co já udělám tady právě po tu mělčinu. A potom, pod tím, nízko, to bude na úrovni vody, možná jeden blok nad úrovní vody. To budou takový ty jakože už nižší části, na kterých, kam se bude vykládat náklad,
vykládat náklad, ano, přesně tak, poprvé se bude vykládat náklad. Budu tam lidi skákat o tam tuď do vody a taky věci a o tam tuď povedou mola, který budou přímo jako pro ty lodišky. No, takže já jdu teď udělat to velký a po krátkém timelapsu se vám zase přihlásím, tak užívejte. OK, tak hele. Lidi, zatím jsem to teda dostal do takovýhle fáze, jo. Po pár dnech teda, jo, ale to není důležitý. Tady zatím tady nic není, tady bude takový, jak to mám popsat, nazvat teďko, nevím. Úplně, tady budou prostě takový jako sklady, dá se to tak říct, takový jako skliště, námořní, kam budou uschovávat ty věci. Tak možná tohle z toho, co tady je, tak bych možná takhle jakože zvětšil víc sem a tady bych udělal taky nějaký takovýhle budovy a takový jako jednoduchý jeřáby třeba, to ještě nevím jako no. Ale tady to asi udělám takhle větší, ať to je nízký a protože když si to vemete, že by ten náklad jakože ta loď přivezla a oni ho celý budou muset vyníst prostě po těch schodech nahoru, furt. A tak, ale to asi myslím, že nikomu vadit nebude. Těch schodů tady možná udělám víc, aby nebyly jenom jedny takhle ve prostřed. A tady teda takovýhle pěkný, tady mám takový pročluny třeba malý, když přijedou, takový tady mohli připlout. A tady odsuď, ještě důležitá věc, odsuď takhle budou víst různě mola, aby k tomu vždycky mohla připlout ta lodička. Z toho se to vynese a dá se to tady se... Jo, to bude asi dobrý, já tady asi nebudu dělat takový velký prostor. Jo, dám to normálně nahoru, protože tady takhle na těch bocích budou jeřáby a přesně se to takový bude po paletách zvedat nahoru, nebo jakoby nebude, chápete, jo, ale takhle jako aby to mělo nějaký funkční smysl, aby to nebylo čistě jenom dekorativní, aby to mělo nějakou hlavu a patu. Plus, ale ještě tady ten vršek, to bych trošičku upravil. A já bych tady možná dal doprostřed. Místo tělen z těch, protože mi přijde, že to strašně splývá dohromady, tak bych tady dal takový ty, já teď můžu vyrobit vlastně tyhle ty bloky. Hele, já se zkouknu schválně. Bude vypadat. Když tam mezi,
mezi místo nich. Tam to takhle. No. Já bych řekl, že to je lepší. Ještě možná zkusím, jak by vypadalo. Kdybych to udělal takhle. Takhle, co vy na to? Co vy na to? To je taky dobrý, ne? Já zkusím nalevo udělat tuhle verzi. A napravo zkusím udělat tu verzi... Jo. Co děláš, hochu? Ty idiote. O. Tak nic, no. Ale určitě pořád, že... No tak už asi toho žít nebude. Právě podle mě umřel. No to je jedno, stejně byl to jenom nějaký hloupý obchodník, on přijde další. Dal bych to takhle, tady teda zničím ty prostřední. Pojďte mi krásně uši, takhle se zničte. Tady dáme co? Tady dáme tyhle teda. Už nemám, musím udělat další. Musím vytvořit další, tady je hodím. Osudová chvilka, co se vám líbí víc? To napravo je hezčí. Tohle se mi líbí víc, když jsou všude. Tohle se nevypadá tak dobře, to se mi tam tolik nelíbí. Takže já to tady celý vyměním. Zas a vy si užijte ten laps.
I právě si tady stavím. Jo, mám tady, udělal jsem si tady takovýhle krásný molo. A nejednou slyším po mě háže. Au, trojzubce, tenhle ten hajzl. Takže já se tady schovám, když těchto se doplním HPčka a jdu na ní, protože trojzubec já potřebuji. Trojzubec prostě potřebuji, trojzubec chci, kde se jdeš. Haló? Kam zmizel? Au! Tady je, tady je. On se mi schoval pod molo, nekoukejte se na to, to ještě není hotový, mě došel matroš. Au, ty to jak hážeš? Nehaž to po mě, umři. Au, tak to ne, já jdu pryč, On mě zabil. Cože? Tak to ne. Ty frajere. Ti dám mě vraždit. On zmizel, ten idiot? No to mi neříkejte. On se fakt despawnul. Ale no tak. Tak se aspoň pokudám se odšiknout. To mě mrzí, jak to mohlo odplavat takhle daleko. Vidíte, proboha, v jakém rozsahu to je? To je úplně neuvěřitelný. Myslím, co to je rozprskle. Ok, tak nic, tak trojzubec bohužel furt mít nebudeme. Aspoň vám ukážu, jak tady postupuje moje stavba. Jak to krásně vypadá a jak to tady všechno krásně probíhá. Tak, máme tady tohle, co udělal jsem tady takovýhle krásný molo. Tady je takhle místečko, kam může připlout lodiška. Proto tady na těchto místech není zábradlí, protože aby se tady dalo jakoby vykládat. To samý není ani tady, ani tady, protože na druhé straně může připlout jako relativně kam chce. Musím tady ještě tohle z toho tady chci prohloubit všude, aby sem ty lodě jakoby vůbec mohly, protože do takovýhle mělčiny by ty lodě nemohly. A dal jsem tady, dal jsem tady všude takhle schody a to jsou mramorové schody dělníků, na který si při práci můžou takhle krásně sedat a odpočívat, čelovat si, potom zase je naženou do práce bičem. No ale tohle to jsou prostě lavičky pro dělníky tady. My máme takovouhle hlavní cestu, to jsem se rozhodl udělat teda takhle. To je tomu takhle všude okolo ní spojený. Dole jsou okolo ní tyhle vyleštěný světlý kamínky. A máme tady tohle kamenný molo, to bude teda, to prohloubím, aby tady jakoby nelevitovalo nad tou vodou, ale bylo doopravdy, že vestavěný do té vody. Co ještě bych vám tady tak mohl jako ukázat, to je asi tak nějak jakože všechno, co tady zatím mám. A navíc bych se mohl v příštím díle, ale uvidíme, já to asi odložím, v příštím díle se chci věnovat té zbroji, protože sakra, já ji fakt potřebuji, bez toho je to hodně těžký. Takže bych se věnoval chvilku té zbroji a potom bych si udělal nějakou farmu na jídlo, protože naše farma na villagera na mrkev nefunguje. To je velmi špatné, já bych chtěl, aby fungovala. Takže tady takhle v tomhle rozestaveném přístavu já se s vámi pro tento díl rozloučím, doufám, že mi bylo to říct lajkem, odběrem, komentářem, zase to bylo předpokládám taky kratší, ale já myslím, že vám to stačí, příští díl se pokusím udělat opět co nejdřív. Takže děkuji moc a zatím, zdar!